Dovolte, abych vám představil naše dvě jediné slonice indického slona, které zde zatím chováme. Slonici Gulab, to je tak k nám po pravé straně, a mladší slonice Shanti je po levé straně. Slonice Gulab k nám přišla v roce 1966 jako 7letá slonice a letos se dožívá svých 49 let. Příští rok bude mít 50 kulatou. A slonice Shanti přišla o 11 let později, v roce 1977, jako 1,5roční mládě. Vy si na ní možná budete pamatovat ze seriálu Pan Tau, poněvadž tam stvárnila malé sloní mládě Bimbu. To cvičení probíhá především v těch ranních a dopoledních hodinách. Ne, že by mělo být pro návštěvníky skryto, ale je to především důležitý pro trénink na ty veterinární, na tu veterinární péči. Pro nás je hlavně důležitý, aby jsme jim mohli odebírat krev, aby jsme jim mohli ošetřovat kopítka, aby jsme jim mohli zjišťovat různé poranění a léčit je. A potom je pro nás samozřejmě důležité, aby nás sloni respektovali, poněvadž ten chov je přímo kontaktní, chodíme k ním, tak ten trénink se také zaměřuje na poslušnost a na různé dovednosti. A také to, že k ním chodíme, to, že s nima cvičíme, je pro nás velmi prospěšné právě u toho upevňování toho vztahu mezi zvířetem a mezi ošetřovatelem. Některé povely jsou v sinhalštině, to je jazyk, který se převedl sem ze Srí Lanky s pomocí jednoho slona, který zde kdysi žil. A některé povely jsou v angličtině. Ještě rozlišou tohle, jestli tady jste nebo ne, potom všechno poslou, i když já jsem sem nastoupil, tak se mnou fungovaly krásně. Slony můžeme vidět, zhruba slon vydrží tak 10 stupňů Celsia minus a uvidíte venku vlastně kompletně celou zimu, závisí to na klimatických podmínkách, jestli bude hodně pršet nebo bude hodně velký mráz. Slony pouštíme až dvakrát denně, zhruba tak na půl na hodinu, pak je necháme 3 hodinky přes oběd ohřát a pak je pustíme ještě jednou. Ne, tohle to nedělá. To teprve naučíme. Seta, říkal. Seta. Ale tam to je projekt všechno stáří. Tam se spí na jednu straně celý život a vlastně lehá se na ní. Pro slony tady máme stání, máme tady dvě stání pro samice a jedno zvlášť oddělení stání, kde je samec. Tamto společné stání, kde jsou samice, rozpažíme, aby každá měla svoje soukromí železnými ocelovými lanami, kde je puštěná elektrika, aby si nemohli vlastně ublížit, aby jsme měli kontrolu přes krmnou dávku, kolik toho snědí. Je to vyhřejvaný vlastně, hezky necháme. Denní spotřeba krmení je zhruba asi těch 150 kg. Trava se skládá převážně vlastně ze zeleného krmení, přes zimu je to seno a pořád dostávají, mají v průběhu dne dostatek větví. Hodinu, půl hodiny a nebudou dvakrát za den prostě po hodince. Musí se to prostě hlídat.